ten den dnes může se psát. Jsme v době prázdnin, jako blázni světu vzdálení. Snad volno končí, přišel náš den loučení. Hádej, hádej, zkus odhadnout. Hádej, hádej, který pak den tak může být. Když naše touha se času jen rouhá a nechce ho znát, jen hádej, hádej, snad je tu den se domů brát. Tak mi posudej, tak mi posudej a pak hádej dál. Ten je tu, já to vím, ten je tu, já to vím, čas ten je zlej, málo nám přát. Hádej, hádej, smíš sedmkrát. Hádej, hádej, který den dnes může se psát. Jsme v době prázdnin, jako blázni světu vzdálení. Tak mi posudej, tak mi posudej, a pak hádej dál, oh yeah. Ten je tu, já to vím, ten je tu, já to vím, čas ten je zlej, málo nám přál. Hádej, hádej, však prohádej. Hádej, hádej, ale pár dnů mi přeje. Pane Rudolfe, vy taky cvičíte? Jo. Jo, to tak kvůli postavě, že jo? Co jakou postavu? Já mám postavu, jakou mám mít správný, pořádný mužský. To vy byste měl přibrat. Tak kvůli čemu? Kvůli dceři. Jo, vaši šarce? Jo. A co pak Rudolfe? No nic, totiž nic moc. Jenomže já nevím, jak s ním mám mluvit, proto jsem si skočil za váma. No, proč zrovna za mnou? No, hele, vy už jste skoro učitel. Už máte ty zkoušky, jo? Bez obav, jo. Jsem skončil. Jo, a jste skoro ještě mladý, pořád. Skoro, ještě skoro, dobrý. Pořád skoro. Hele, pojď sem. Jak se mluví s mladýma? No, já myslím jako s dospělejma. No, to bych nerad. Proč pak? To by se s ní totiž nikdy nedomluvil. Víte, já jsem myslel tak, že jí musíte říkat vždycky úplně čistou pravdu. Je takhle, tak co jsi říkal jako s dospělejma? A nemáte z toho strach? Čo? No, říkat jí pravdu. Čistou pravdu. Já? No. Ne. Vy z toho nemáte strach? Já ne. Ne. Já ne. Ne? Ne. Co? No. Vlastně jo. Tak to je v pořádku. Co je v pořádku? Co je v pořádku? Hádej, hádej, však prohádej. Hádej, hádej, ale pár dnů mi přeje.